Ahoj, já jsem Jára Ludvík z Kanetu a... Ahoj, já jsem Jára Ludvík z Kanetu a dneska si povím... Ahoj, já jsem Jára Ludvík z Kanetu a... Ahoj, já jsem Jára Ludvík z Kanetu a dneska bych rád využil toho vánočního videa, abych vás pozval do našeho školicího centra v Olešnici. Ještě než se projdu po tomhle úžasném prostoru, zkusím chytit pár lidí, kteří nejsou před kamerou, ale na školení pracují. Tak já bych vás ráda pozvala na další nějaké školení v Olešnici. Přijďte se za námi podívat a užít si atmosféru našeho krásného školicího střediska. Tak já bych hlavně chtěl vzkázat všem, že jim přeju všechno nejlepší nového roku. Doufám, že rok 2016 zase bude ještě o něco lepší, než byl ten nadcházející rok. A já doufám, že se tady brzy uvidíme při nějakém školení. Určitě bych je chtěla v novém roce pozdravit a slíbit jim, že se budu snažit, aby newslettery i login byly zajímavé a hezky se jim četli. OK, děkuji. I já. Chceš ještě vzkázat něco našim odběratelům a lidem, co nás sledují? Každopádně využij našich služeb a za využití našich služeb mnoho úspěchů. Děkuji. No a po školení nabízí Olešnice například paintball. No a nebo můžete jít na lyže, ale to asi příště. Tak čau! Nazdar!